Dobrý večer, nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je energetický odborník, ale i člověk zabývající se dopravní situací v hlavním městě Praze, pan inženýr Hynek Beran. Pane inženýre, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer, přeji vám i diváky. Tak a teď je jenom chvilka, taková vsuvka, my tady vypsali sbírku, tak já jenom přečtu, tak jako každý večer ve všech pořadech. Takže velké poděkování všem, kteří přispěli do dnešního dne na oběti tornáda. V době uzávěrky, to znamená 1.7. dneska, je tento stav. Magistr Konířová Věra 500 korun, Jaroslav Černý 5000 korun, Roman Cabálek 500 korun, inženýr Vladimír Číp 1000 korun, Monika Růžičková 555 korun, Michal Radosta 150 korun, Veronika Konopáčová 500 korun, Ladislav Vašek 700 korun, Stanislav Kopík 3000 korun, Petr Jáňa 500, Jiří Sluka 400, Lenka Chabrová 400, Jan Walter 500 Šmídovi, 2000, Jiří Tomek 5000, Štefan Juhanák 500 korun, René Bár 200 korun, Jiří Musil 1000 korun, Petr Král 800 korun, Vít Mareš 500 korun, Věra Třísková 777 korun, Jiří Dvořáček 800 korun, Zdeněk a Janka 800, Dalibor Olšar 200 korun, Markitavi a Brejchovi 2000 korun, inženýr Jiří Šejnoha 1000 korun, Pavel Hošek 3000 korun, Renata Klímová 500 korun, Jeníčkovi 500 korun, Antonín Dvořák 500 korun, Lukáš Příhoda 1000 korun a Jan Lisí 8000 korun. Dále bez toho, abychom uvedli jejich jména podle jejich přání, nepřáli si US jména, tak bylo vybráno dalších 8370 korun. To znamená, že dneškem celková vybraná částka činí 133 881 korun. A máme tady, vážení přátelé, prosbu. Neposílejte nám teď v současné době příspěvky na pomoc na právníky panu podplukovníkovi Kratochvílovi, protože musíme zřídit, to je jiný typ sbírky, musíme zřídit speciální účet a když to pošlete teď, tak s tím jenom máme problémy. Takže počkejte, až vyhlásíme půjčku na inženýra podplukovníka Ivana Kratochvíla, a tam je potřeba mu potom dlouhodobě pomoci, protože ta obhajoba a vůbec všechno tohleto, budu o tom hovořit v pondělí podrobněji, takže prosím, neposílejte na obhajobu podplukovníka Kratochvíla zatím ještě peníze. Tato sbírka končí zítřejším dnem, tedy pátkem 2. července, protože potom musíme to tam odvést. Takže zítra má vysílání Zdeněk Chytra z Berlína. Já se s ním zkusím domluvit, že bych zase na začátku přečetl zítřejší poslední den možností posílat peníze na pomoc lidem postiženým tornádem. Takže ještě jednou děkujeme mockrát. Je to opravdu víc, než jsme čekali. To jsou peníze, prosím, ještě bez příspěvku Svobodného rádia. K tomu ještě musíme přispět ten náš příspěvek. Takže to by bylo všechno. Pane inženýre, já se omlouvám, ale tohle to je každodenní teďka povinnost moje. Takže teď už si můžeme povídat. Tak. Pane redaktore, za tohle se vůbec neomlouvejte. To si myslím, že je naprosto v pořádku, abychom mezi sebou nějakým způsobem soucítili. Já vám také něco přispěl na ten účet. Tam ten účet je napsaný na našich stránkách. Dobře. Tak, pane inženýre, povídejte, co vás tak rozčílilo na
na dopravě v Praze pod vedením pirátského primátora Hřiba. Já teda vím jenom o něčem, tak kdybyste to mohl přiblížit našim posluchačům, protože to jsou věci, které až se mi otvírala kudla v kapse, bych řekl. No, pakliže to mám převyprávět jako příběh posluchačům, tak vlastně jde o parkování v centru Prahy, kde tedy bydlím. A v tom centru, nebo asi i v jiných městských částech, jezdí vozidlo, které patří společnosti Eltodo, je vybavené kamerami a to vozidlo registruje značky u aut. A když přejede dvakrát a to vozidlo tam dvakrát stojí, tak vám potom nějaký automat pošle takzvanou výzvu k zaplacení určené částky 500 korun s tím, že když jim zaplatíte takhle za to, takže s vámi nepovedou dále správní řízení a v podstatě, když nezaplatíte, takže to bude dražší. Takže tím vlastně ta radnice, nebo ty radnice teda, tohle bylo konkrétně na Praze 1, kde je teda jiná koalice, ale je to celoměstský zvyk, tak tímhle s tím ty městské části vybírají. No a vzhledem k tomu, že bydlím v tom centru a přišla mi takováhle upomínka, které se ještě za chvíli vrátím, tak jsem začal přemýšlet, jak je to tedy s těmi cizinci a původní můj názor, nebo původní, co jsem hledal vlastně v téhle té proceduře, protože toho Čecha dohoní a toho cizince nedohoní. Tak jestli se tímto způsobem věnují třeba občanům Evropské unie, občanům jiných států, stejně jako se věnují nám Čechům, protože my máme problém zejména s neukázněnými řidiči, kteří nám tady parkují v okolí hotelů, někteří nejsou ani z té Evropské unie a s těmi vlastně se nic takového to neděje. No a tak ta radnice byla taková nejprve vyhýbavá a vlastně na základě dvou dotazů podle zákona 106, na který musí oni odpovědět, tak jsem zjistil, že, nebo zjistili jsme, že oni s těmi cizinci nedělají nic. Oni pošlou těm Čechům, když jako Čech zaparkujete špatně v centru Prahy, tak z vás nazývají vás přestupcem a vymáhají z vás částku. Když ji nezaplatíte, tak z vás vymáhají částku ještě vyšší, sankcionují vás a nazývají vás přestupcem. A když totéž uděláte jako vlastník vozidla, které je registrováno ze zahraničí, se stejným autem, s jiným číslem, na stejném místě, ve stejné Praze se vám nestane vůbec nic. Jsme prostě národ, jsme radnice, která vybírá odparkování od Čechů a ty cizince nějakým způsobem mi pak napsali, že je vůbec neřeší. To řešení vlastně tkví v tom, že máme udělanou legislativu, takže za některé skutky je sankcionován provozovatel vozidla, protože vy nemůžete vědět, kdo to auto řídil, nemusí to být zjistitelné, nebo to mohou být i osoby blízké, které se mezi sebou neudávají, například rodinný příslušník. Tak prostě Češi si udělali chytře zákon tak, že za to zodpovídá, když se nenajde ten, kdo to auto řídil, takže za tohle zodpovídá ten, komu to auto patří. No tak oni mi ale odpověděli, že oni honí pouze ta auta, která jsou registrována v registru řidičů, podle zákona 361 z roku 2000 sbírky o podmínkách provozu na pozemních komunikacích, pouze ti čeští. A přestože tam ten zákon praví, já to přečtu, já jsem si to tady pustil, kdo je ten provozovatel vozidla, tak provozovatel vozidla je vlastník nebo jiná osoba, která je jako provozovatel zapsána v registru silničních vozidel podle zvláštního právního předpisu, nebo obdobné evidence jiného státu. Takže oni to tady připouští, že tedy vlastně teoreticky, když by to udělal nějaký Němec nebo Rakušan nebo někdo Slovák třeba, že tomu Slovákovi to pošlou do obdobného registru do Bratislavy, aby to tedy zaplatil do té české radnice. Jenže opak je pravdou. Oni to nedělají a oni to ani dělat nemohou. Protože kvůli tomuhle tomu dotazu mému, nebo kvůli této kauze, tak oni se dotázali na ministerstvo dopravy a státy si mezi sebou
podle mezinárodní smlouvy, podle mezinárodního předpisu i podle je na to směrnice Evropské unie, tak si předávají pouze závažnější dopravní přestupky, jako jsou třeba drogy, jízda na červenou, takovéto věci, ale nepředávají si špatné parkování. Takže oni to z nich dostat nemohou. Tak Evropská unie jim toto neumožní. A na druhé straně zase Evropská unie v listině práv a svobod té Evropské unie zakazuje diskriminaci podle státní příslušnosti. Takže vlastně ten správní orgán v Čechách nejenom, že tedy šikanuje Čechy, od nich vybírá peníze, plní se tím ta radnice kasu a ty cizince nechává být, ale ještě přitom porušuje platnou legislativu Evropské unie. Oni jednají vlastně z hlediska té Evropy, oni jednají nezákonně od jedných vybírají a druhé nechávají být. Já jsem říkal dneska tomu správnímu úředníkovi, že bych to přirovnal k tomu, když je zakázán třeba požívání lehkých drog jenom pro Čechy a že by Češi byli sankcionováni, nazýváni přestupci a Francouz třeba nebo příslušník nějaké jiné státu Evropské unie si tam v klidu kouřil jointa na nároží. Takže takovýmhle způsobem prosím jedná naše radnice nebo jednají naše radnice vůči Čechům, vůči vlastním občanům ve správním řízení, které má být službou veřejnosti. Jak to dopadne, nevím, protože ten pán, já ho nebudu jmenovat, protože byl slušný. Ale jako pakle, že se někdy dostaneme k tomu, abychom něčí jméno zveřejnili, tak určitě ten, který se pod takovýto rozsudek podepíše. Ale ten pán měl pokyn teda mě vlastně penalizovat, přestože si uvědomoval, že je to v rozporu a že je to diskriminativní. A vlastně byl i jakoby tím úřadem víceméně přinucen. A ještě další pikantní věc. Já tedy, když jsem toto zjistil, tak jsem jim tam položil další dotaz podle toho zákona 106, ve kterém zda vůbec jim ta legislativa známa, zda tam mají nějakou knihovnu na té radnici, Prahy 1 tedy, nebo vyčleněné pracovníky, kteří by se jim zabývali, zda je jim tato legislativa známa, zda tedy legislativu evropskou považují za nadřazenou právní normu svému nějakému správnímu počínání a vybírání pokut. Prosím, ta radnice mi na toto, co jí zákon přikazuje, do 15 dnů nereagovala a přesto žádá pokutu, nebo hodlá tedy žádat pokutu. Samozřejmě třeba to zarazí na bázi takovéhoto pořadu. Ale tedy, když se ptáte, co mě rozčililo, tak ne samotné nějaké takové řízení, když by to se všemi brali takhle a že dobře, špatně jsem zaparkoval, tak zaplatí vedle ten turista z hotelu, musí zaplatit ty, když to teda bylo služební auto, přestože tady bydlím. Ale co mě rozčiluje, že máme takové orgány, které penalizují Čechy v místě, kde je velký problém s parkováním cizinců a ty cizince nechávají být. To považuji za naprosto skandální postup. Pane inženýre, proč se nedělají tak, jako to je běžný v Německu? Tam, když špatně parkujete, tak oni to nepřeposílají sem. Oni vám normálně to vozidlo naložejí, odvezou někam na dvůr policejní stanice příslušné. A vy dostanete i podle čísla nějak, se musíte sehnat, kde to auto je. A oni vám řeknou, špatně jste parkovali, zaplatíte 100 euro nebo 50 euro nebo 30 euro nebo já nevím kolik euro pokuty. A pokud to nezaplatíte, auto vám nevydáme. A jsou taky v Evropské unii, řídí se stejnými pravidly a přesto tohle to běžně dělají. Proč to nedělají naši? Pane redaktore, já toto nevím. Já jsem se o tom radil i s opravdickým dopravním expertem, bývalým majorem dopravní policie, kolegou, proč tedy to takhle není a on vlastně o tomhle tom nevěděl. Já bych řekl, že tahle praxe se provalila, nebo teď ji vlastně prvně medializujeme, až na základě tohoto mého případu a těch dotazů. Normální člověk by si myslel, že třeba těch cizinců tolik nepochytají, ale že já třeba prosím i v diskuzi, kdyby se přihlásil nějaký posluchač, který tohle věděl, že ze zahraničí jim ani žádná data nedají a že to vědí. Zkušenosti. Oni vědí, že šikanují jenom Čechy takhle, nebo penalizují teda, abych neříkal penalizovat by to bylo, když by
penalizovali všechny za špatné parkování. Šikanovat, když penalizují pouze jedny a nechávají být. A ve vlastním městě, vůči vlastním občanům, vůči vlastnímu národu je toto silně unfair. A myslím si, že takovéto správní úředníky a takovéto jednání bychom neměli tolerovat při tom parkování. Když to umějí v jiných státech, tak proč to neumějí v té Praze? Já tomu nerozumím. No právě to je o tom, už to bylo tady díl, že policisté, to jsem taky viděl na vlastní oči, na vlastní kůži zažil, že já se teda snažím jezdit podle předpisů, protože se nerad hádám s policajtama. Mně to vadí zkrátka se s nima dohadovat a vadí mě se s nima vůbec i bavit. A teď si vemte, že jedu, za mnou jede vozidlo s cizí poznávací značkou, byli to Poláci, polský, to jsem potom si přečetl, na zákazu předjíždění na 50 se mě předjeli a najednou tam stáli policajti. A stalo se to ve kbelích. A dělali a viděli značku, měli dalekohled, protože tam je dlouhá rovina. Poláka nechali projet. Mě taky nestavili, protože já jsem nic neprovedl. Ale viděli, už vyběhnul do silnice ten jeden policajt s tou plácačkou a ten druhý se koukal dalekohledem a něco mu řekl asi pravděpodobně, to nevím, já jsem seděl v autě a ten policajt se normálně od ty silnice otočil a ten Polák projel. Předjížděl na plné čáře, jel podle mého názoru minimálně 80 na 50 a nechali ho jet. A když jsem se na to ptal mého známého bývalého policajta, taky vysokýho, tak on mi řekl, no, co se divíš? Protože on se s nima nedomluví, s těmi cizinci. No taky nechaj bejt. Takže takhle ono to funguje i na jiných případech, pane inženýre, nejenom na tom parkování v Praze. Pane redaktore, ale tady je jako jeden zásadní rozdíl. Jo? Já řeknu dvě věci asi k tomu. Za prvé, teda jako k těm dopravním přestupkům a za druhé se pokusím trošku zastat těch policajtů zase na druhou stranu, protože jako většina z nich je teda opravdu slušných. A s tou plnou čárou a s tím parkováním je to podobně, jako kdyby ta policie nebo ten správní orgán měl předpis, že za to předjíždění budou platit jenom Češi a věděli to. Jo, takže ne, že třeba jednotlivý policista byl líný se bavit s tím Polákem, nebo neuměl polsky, nebo měl nějakou jazykovou bariéru, nebo prostě se mu nechtělo nějak, což je určitě nesprávně. Ale mohl to udělat správně, jo? On mohl tou plácačkou toho Poláka chytit a pokutovat ho stejně jako Čecha. Tady tenhle ten správní úřad říká, že ty cizince podle za ten samý skutek pokutovat nebude a nemůže. Jistě je to systém, ano, systematicky. To je prostě systém. Já nechci zacházet do nějakého extremismu, ale kde už je tedy potom takovýto systém diskriminace vlastních občanů a kde už jsou potom nějaké takové vyloženě extremistické právní úpravy, které vedou k tomu, že jednoho někam odvedeme a druhého ne. Jo, to už nechci tam zacházet do těchhle z těch poloh. Jo, tohle je na samém začátku. Ale ještě k tomu stát nebo město nebo městskou část, která vědomě ví, že diskriminuje vlastní občany, ještě k tomu vlastní voliče. Jo, a je jim to jedno a vybírají peníze. A když je na to někdo upozorní, tak je jim to jedno dál. Třeba ne, jo, třeba uděláme další pořad, kde na to někdo bude reagovat, kde se jako omluvím, že jako to sice takhle bylo, ale už to takhle není. No oni totiž takhle, když z toho bude soud, tak jestli ten soud prohrajou, tak prosím, naše posluchače, třeba i takovéto dopravní přestupce, kteří byli v podobné situaci, majitele aut, kteří zaplatili jako provozovatelé vozidel, ať už firemních nebo soukromých, tak aby si ty případy schovávali, protože jestli tento exemplární soud prohrají, tak oni budou muset všechny ty městské části, které se takto živí, teda přeživují, tak budou muset vracet pokuty, nevím za kolik, za poslední 3 roky nejméně tomu, kdo si o to řekne. Za takový to prohraný soud. Takže za tu a možná bych pak i poprosil, třeba pokud máme mezi posluchače nějakého renomovaného právníka, který by na tomhle tom chtěl spolupracovat, protože to zřejmě skončí někde u
vrchního správního soudu nebo ústavního soudu nebo na nějakém orgánu takovémto, tak by bylo dobré si toto nenechat líbit ve vlastní zemi a ať ty pokuty vrátí za poslední 3 roky každému, kdo si o to řekne, když je vybírali takovýmto diskriminativním způsobem. To si myslím, že je jako férová odpověď občana na něco takového. A teďka ještě si dovolím říct jednu věc k těm policajtům, kterou jsem říkal i tam tomu referentovi slušnému, teda, který byl taky bývalý policajt. A sice jde nějakým způsobem teďka kauza drogově závislého člověka, který nějakým způsobem zemřel a zemřel v časové souvislosti s policejním zákrokem. Nikdo vlastně neví, jestli teda ty policajti mu něco udělali. Samozřejmě, jestli se ty policajti chovali nějakým neadekvátním způsobem, jakože třeba k tomu zhoršení zdravotního stavu nebo k tomu usmrcení přispěli, no tak je potřeba to řešit. Jo? Já neříkám, že policajt třeba může na ulici uškrtit feťáka nebo zastřelit nebo něco takového. Ale zase na druhou stranu, vemte si, když jsem viděl ty záběry na internetu, co tam tedy ten zdrogovaný dělal, jak mlátil do aut, tak k čemu to povede? Vemte si, že v metru pražském, v parcích, se jich pohybují spousty a pakliže se vytáhne na vás třeba nůž a třeba i ten policista se vás pak bude bát zastat v tom případě, aby špatně neskončil. Takže tam je jakoby, já myslím, že takovýhle skutek je potřeba řádným způsobem vyšetřit. No ale zase z druhé strany, jak byl nedávno, přišel zdrogovaný do té prodejny střeliva, což zase jeden můj známý si tam chodí nakupovat nějaké střelivo a zbraně, protože on je mistrem v jedné střelecké disciplíně. No a on tam pobodal prodavače, už si přesně to těžce pobodal a ta paní ho zastřelila a byla zproštěna. Jo, takže to si myslím, že je tenhle ten exemplární případ zase z druhé strany, že ten občan se má právo chránit a má právo taky být chráněn tou policií. Což je druhá strana té váhy samozřejmě, když jde o ztrátu lidského života, lidské bytosti, byť tedy takto jednající, tak je to vždycky velmi vážná věc, vždycky velmi vážný případ a musí se to prošetřit velmi podrobně, udělat nějaké nezávislé posudky a nejenom pro potrestání těch policajtů, ale i třeba pro poučení. Jo, vemte si, že někdo třeba někde leží, policajti si myslí, že je opilej a on má třeba epileptický záchvat a zemře. Jo? I takovéto věci se mohou stát, takže jako v souvislosti s lékaři, prostě s policejními experty, opravdu ten případ prošetřit, zveřejnit, jo? Jestli teda konali špatně nebo konali dobře. A je rozhodně, že zadrží chlapa, který tam do všeho mlátí. Ten chlap s nimi vůbec nespolupracuje, válí se po zemi, já jsem to viděl, oni do něj vůbec nemlátili, oni ho nekopali, oni ho v podstatě jenom drželi, aby tuhle výtržnost, nebo aspoň tak mi to přišlo samozřejmě, jo? To na posouzení jiných, třeba generální inspekce a někoho dalšího, ale jenom mám obavu, že jestli z těch policajtů budeme dělat jenom blbečky, který nic nesmějí, a to jsem se prosím obul do toho policajta, který měšťáka, který tam zmlátil někde, už nevím, ve kterém to bylo městě o covidu toho tatínka, protože to jsem zase říkal některým kolegům z ozbrojených složek, že takový tvor vlastně, který nevydrží duševně a jenom tam někoho zmlátí, protože nevydržel ten stres, takže k té policii nepatří. Jo. Ale je rozhodně spousta lidí, spousta mladých kluků, který té policii patří, chtějí to dělat. Dělají to rádi, jo? Nedělají to proto, aby někoho byli, dělají proto, že mají prostě vztah k tomu pořádku, k té uniformě a oni se, když to uděláme precedentní případ, tak oni se budou bát se zastat třeba maminky s kočárkem, na kterou bude nějaký chyťák útočit, jo? A já mám strach z tohohle. Já vás chápu, já taky. Nedávno jsem četl případ, že byl u soudu člen ochranky, kdy byl podezřelý nějaký muslim, já teďka nevím, jestli byl Somáles nebo kdokoliv, že se choval divně na nějaké diskotéce a ten člen té ochranky se bál ho perlustrovat, nepustit ho tam, i když by se mu zdál, že choval se divně, aby nebyl označen jako rasista a nebyl popotahován za rasismus. A ten člověk, ten Somálec, ten muslim,
tam odbouch se sám sebe a zabil dalších 22 lidí a strašnou spoustu zranil. Tenhle tento přežil a on se hájil tím, když teďka jsem to četl, je to asi 14 dnů, že se bál toho muslima, toho z Černocha, Somálce, zastavit, aby nebyl popotahován za rasismus. A to je přesně to, o čem vy, pane Berane, mluvíte. No, přitom oni většinou, když se podíváte jako na tu množinu těch policajtů, tak samozřejmě jako pitomci tam jsou mezi nimi. Jo? Je tam třeba pár lidí, kteří tam nepatří, léčí si tam nějaký komplex, nemají na to a tak podobně. Ale většina těch lidí, kteří jdou k těmhle složkám, oni jsou slušní. No, oni to chtějí dělat prostě jako práci, jako když jde dělat někdo sanitáře nebo doktora nebo něco, tak prostě oni jdou dělat toho policistu. A tohle jakoby je ohromně znechucující. Já jako s ochrankama vycházím z toho, že když tam stojí nějaká ochranka, on dělá svoji práci a já chci jít třeba přes tu ulici nebo něco, no tak prostě se s ním budu domluvit, jo, ale jako nebudu na ně nějakým způsobem útočit. A taky když on je jako v nějakém jako služební povinnosti, třeba, že tam za sebou má nějakou chráněnou osobu, nějakého prezidenta nebo něco, tak je vždycky nejlepší jako navázat s ním oční kontakt, jo, aby vás jako vnímal, jo, a ono už jako podle gestikulace se s ním domluvíte, co on by rád. No a pak mu řeknete, že teda co chcete, že tam bydlíte. No a většinou on vám uhne, že jo? Nebo jako když vám neuhne, tak možná můžete říct, ať zavolá jako velitele, že tam jako fakt bydlíte a že vám nemá právo bránit, abyste šel do vlastního baráku, ale tohle to oni obvykle nedělají. Jo? Oni taky jako jsou zvyklí navázat si ten boční kontakt a jsou vycvičený, rozpoznávají to. No a když pak dochází k takovémhle případům, tak je to špatně prostě, no. Tak ty lidi jsou tady od toho, aby nás chránili principiálně, ne aby se báli nás chránit. Na druhou stranu, já to už opakuju po několikáté, já jsem zásadně proti tomu, aby policie, a nejenom naše, ale všude na světě, měla právo zakleknout na toho člověka. Většinou při jakémkoliv zadržení pachatele nebo přestupce nebo kohokoliv, feťáka, tak tam nezasahuje ten policista sám. Oni ani nesmějí zasahovat samým. Vždycky jich tam zasahuje víc. Ať mi nikdo neříká, že 3 trénovaní chlapy by bez zakleknutí nespacifikovali kohokoliv tím způsobem, že by mu donutili dát ty ruce dozadu a nasadili mu ty klepeta. Já jsem byl takhle za minulého režimu na různých demonstracích několikrát zatčený, ale nikdy na mě nezaklekávali, a nikdy se mi nestalo, že by se mnou mrskli vozem. Zkrátka, tehdy se to nedělo, vrhli se na mě 4 chlapy. No a já jsem neměl šanci. Takže já zásadně tomu zaklekávání, jako to udělali u toho Floyda, tak já s tím zkrátka nesouhlasím. Jak to vidíte vy, pane inženýre? Já nejsem odborník na policejní. Já taky ne, já to beru lidsky. Nějakého kolegu z urny nebo z takovéhle složky. Obecně teda si myslím, že pakliže třeba ho chce znehybnit svojí vahou, tak určitě by mu neměl tečet na krku, aby nemohl dýchat nebo mu způsobovat nějakou extrémní bolest nebo prostě něco takového. To považuji za unfair. Jo, možná jako když si na něj lehne, aby se nehejbal a jako něco nespůsoboval, tak dejme tomu, jo, ale rozhodně klečet na krku, to je podle mého laického názoru věc, která je mimo. Jinak zase jste pozitivní, aby jsme jenom nenadávali, tak já si vzpomínám, jak když jsme měli v tom našem klubu 2 kolegy z urny a dotaz byl takový, jak se máme vlastně chovat v případě, že by třeba na Václavském náměstí byl nějaký takovýhle teroristický útok a oni tam nějakým způsobem zasahovali. Tak vlastně jako co máme dělat, jestli někde jako skočit do popelnice třeba, jo, nebo se zavřít, nebo stát, nebo utíkat.
A oni teda říkali, že tohle, jako když už probíhá ten zákrok, takže je to individuální a že jako zejména teda poslouchat jejich pokynů, aby jsme se nepřifařili k nějaké mele nebo střílečce nebo něčemu takovému. A pak promítali takový velmi zajímavý film americký. On ho pak ještě někdo natočil něco podobného v Čechách s velmi podobným scénářem. Ono se to jmenovalo Run, Hide or Fight. V angličtině se to trošku rýmuje, v českém překladu run, běž, jako beč, hide, skovej se, skryj se někde, or fight, anebo bojuj. Nebo bojuj, ano. Když už ti nezbývá nic jiného, tak bojuj. A ten film byl velmi instruktivní, jak do banky vlezl nějaký lupič a prostě ti, kteří to zjistili a byl tam nějaký zadní vchod, tak prostě, a pak nám to říkali ty kluci z urny, prostě pokud nemáte nějaký trénink nebo jste z nějaký složky, vůbec to neskoušejte. Jo? Oni jsou ozbrojený, trénovaný, zdrhněte, jděte pryč. Dokud to jde, prostě utečte kamkoliv. Jo? Pokud nejde utéct, tak říkali schovat se třeba do nějaké místnosti, být tam potichu, protože třeba ten lupič jde do trezoru, že jo, nebo někam hledá peníze, nebude asi prolézat celý barák a v tom ukrytu je možno setrvat, než přijde nějaká odborná pomoc. No a třetí bylo fight, že teda když už nezbývá nic jiného, než že třeba ten lupič už vchází do dveří, tak vzít nějaký věšák železný nebo hasicí přístroj a pokusit se ho prostě majznout po hlavě ze zadu a zneškodnit. Že je to vlastně jakoby poslední možnost tohohle z toho. Takže ten film byl jakoby v tomhle tom velmi zajímavý. Tak teď se vrátíme zpátky k té dopravě. Taky jsem četl, vysvětloval to primátor Pražský Hřib, že chtějí udělat mýtné pro průjezdy Prahou, nejdřív jenom pro vnitřní Prahu, potom to chtějí rozšířit po celou Prahu s tím, že by stálo to mýtné, může to ty Pražáci předplatit, takže by to stálo veliké peníze, nějak 16 tisíc, ale potom, když by jenom člověk, který musí projet přes Prahu, protože neexistuje obchvat, tak lidi třeba ze Středočeského kraje, který jezdí do Prahy do práce, tak by platili za jeden průjezd tam 320 korun a zpátky 320 korun. No to jsou šílený peníze. Oni říkají, že na to není zatím legislativa, že to jenom přemýšlejí. Pane Berane, co pak ti Piráti chtějí v podstatě odříznout Prahu od ostatního světa? Protože co kdyby totéž udělal Středočeský kraj, protože Praha leží uprostřed Středočeského kraje. A kdyby Středočeský kraj stejně drahá mýta uvalil na jakékoliv pražské auto. Umíte si představit ten masakr, co by nastal, ale u Pirátů se to bere, jako že to jednou bude. Jak to vidíte vy tohle, to mýtné za průjezdy Prahou, když se nedá obět po okruhu? No já mám dopravu vlastně jako takový trošku vedlejší obor, takže v tom jsem spíš poučeným lajkem, víc doma jsem sousedním síťovém odvětví, tedy v té energetice. Ale problém obecně té Prahy, ona nemá nová dopravní řešení. Když si třeba kterákoliv garnitura, jo, nejenom tato, kterou jste jmenoval, ale třeba kterákoliv podnik, jo, bude hovořit třeba o takzvané čisté mobilitě, tak hlavním elektromobilem je v tom civilizovaném evropském světě vlak, příměstský vlak. My na ty příměstské vlaky nemáme vůbec koleje. My nemáme vůbec nádraží třeba někde v Kolíně nebo v takových městech, parkoviště u nádraží, pardon, kde by jako jste mohl pohodlně zaparkovat, kde by to bylo třeba hlídané a jel jste tím vláčkem do Prahy a pak zase přijel zpátky. Jo, staví se u nás chaoticky developerské čtvrti bez školy, bez školky a bez úřadu a prostě tohle, když má tam rodina dvě děti, tak je to vyžené na silnici oba dva. Plně jedno, jestli ta zácpa bude z auta na benzín nebo z auta na elektriku. A takže já nemám rád, když někdo není schopen postavit, jak se to dělá dobře,
a teď to začne penalizovat. Protože tam jsou dva takové momenty. Za prvé, on z toho chce mít nějaký příjem a za druhé tu civilizaci dusí, aniž by jí poskytl to moderní řešení. Já si myslím, že garnitura, která není schopná dostavět okruh kolem té Prahy, aby řekla, nejezděte nám přes to centrum a jezděte jinudy, což bychom si všichni přáli, tak že jako takovéto extrémní poplatky by opravdu se vybírat neměly. Jo, jiný by to bylo, když by byl okruh, tak dobře, jezděte si po okruhu a kdo tady nebydlí nebo nemá nějaký účel, tak to budete platit, to je fér. Další teda, když jste říkal 16 000 korun, tak chci vidět nějakou průměrnou rodinu, jak jim to radostně budou platit. To, jako, to má potom voliče opravdu jenom pod elektrických koloběžek. A přijde mi to jako velmi, velmi takové neujasněné, nešťastné. A z hlediska právě výkřiků té finanční zátěže taky ne úplně v pořádku a myslím si, že tímto město nějakou vyšší úroveň zeleně nebo ekologie rozhodně nezíská, pokud nebude tady udělána nějaká jiná doprava, prostě nějaký jiný způsob. A problém je, že ten jiný způsob nikdo nestaví. Není schopná prostě nebo nevidíme, že by se stavěl bytek Pražského okruhu, že by se stavěly jiné dopravní značky, stavby, pardon. Poslední, co tu máme, je opravdu půlka okruhu a tunel Blanka. A to je někdy, nevím, před 6 lety, před 8 lety, já už ani nevím pořádně, kolik je to let, ale je to spousta let a od té doby se nic pořádného neotevřelo. Ne. A někdo nám tady bude říkat, že se to nebude otvírat dál, nebo že se to bude plánovat do ví do kdy, a že bude vybírat peníze za to, že provozuje v podstatě strukturu dopravní, která je insuficientní civilizaci tomu městu 21. století. To je ten problém. Oni tam nejsou jenom ty peníze, je tam ta zodpovědnost. Když jako něco postavíme kolem Prahy, třeba Pražský okruh, nebo jak se Hradci postavil do čáru v okruh, prosím, jo, vybírejte. Vybírejte za průjezd potom v okruhu, klidně, když stál peníze, nebo z městské pokladny. Jo, vybírejte za to, když tam máme komfortní dopravní stavbu, že kdo potom nepojede a pojede někde v uličkách centra, dobrý. Jo, vybírejte za to, když někdo bude jezdit do Prahy a bude mít nabídku komfortního parkování v místě, kde bydlí a komfortního vlaku a dobré městské dopravy. Ale co chcete prostě od takových, kteří nejsou schopni ani železnicí propojit letiště a hlavní nádraží? A Praha je zase v tomhle tom světový unikát. Já jsem těch evropských měst viděl poměrně dost, jo, ale myslím si, že takové to, že přiletím na letiště, není tam kolejová doprava a když se chci dostat na nádraží, tak musím jet nejdřív nějakým autobusem a metrem. Tak to se dělá v době, kdy to letiště stavějí. A ne, když to letiště tam máme desítky let, to jako není to fér nic nestavět a jenom vybírat. To nikam nevede, prostě taková věc, zpráva. Já s vámi naprosto souhlasím, protože pokud by člověk, takhle ono se to už děje samovolně. Tady na Kladně je vlakové spojení do Prahy velmi dobré a tam ve všední den je takové, no, okolo toho nádraží vlakového, toho železniční stanice, tak tam v podstatě je všechna parkovací místa totálně plná. Z těch okolních vesnic lidi ráno přijedou auty, protože autobusová doprava tady je špatná, nechají tam ty auta na těch místech, tam jako zvláštní parkoviště není vybudované, to stojí různě v ulicích, a jedou vlakem do Prahy. Jo? A večer se zase z té Prahy tím vlakem vrátí a jedou domů. Kdyby tady byly vybudované takové podobné parkoviště, ale opravdu by parkoviště vybudované kvůli tomuhle tomu účelu, no tak by do té Prahy těch lidí jezdilo tím vlakem mnohem víc. No. To máte naprosto pravdu. Z toho Kladna není zase do té Prahy tak daleko. Takže když už máte to auto nechávat někde do ví kde a riskovat pokutu a nebo hlídané, to asi není taky vůbec, no tak radši už do té Prahy dojedu rovnou. Že jo? A tak co je teda tím momentem,
který to zarazí tenhle ten stav. 360 korun za to, že dojedeme do Prahy a lidi budou nadávat. A nebo postavit to parkoviště, že lidi budou jezdit tím vlakem rádi. Jo? Si položme tuhle otázku. Právě já se budu ptát teďka staronového kladenského primátora, který ho mám v plánu zase pozvat. Oni to v plánu měli. Pak po volbách to bylo úplně celá změna, všechno se to zrušilo, teď se to tam vrátilo, to původní složení. Tak se budu na to ptát, jak to tam budou. Tam místo na parkoviště by bylo, ale muselo by se nevybudovat, uvidíme. Ale je to řešení. Oni opravdu z těch vesnic, ale to není jenom tady na Kladně, je to i třeba ve Starý Boleslavi, kde je zase autobusová doprava do Prahy celkem dobrá na Černý most pod metrem. A ty lidi, než aby jezdili do Prahy do práce autem, tak z těch vesnic taky sjíždějí tím autem, protože tam jiná možnost není. Nechaj ho tam a jedou tím autobusem. A zase jsme u toho problému. Všechny okolní ulice v tom městě toho autobusového nádraží jsou přeplněné auty, protože ty lidi to nemají kam jinam dát. No, samozřejmě. A ono potom už jsme u nějaké společenské zodpovědnosti, že? Protože zaprvé se rozdělíme my a oni. Jo, my, ti postižení, kteří nemají, a oni, ty, co sedí na té radnici, a teďka ty oni, protože jsou v tom taky zkušení, tak budou říkat ty oni, ty v Praze, nebo ty oni v tom Kladně. Mm-hmm. Je to otázka celospolečenské zodpovědnosti té naší civilizace. Teď jako všichni nemáme kde parkovat. Tam ten primátor, ten má možná služební auto, tak někde tam má svoje parkovací místo před radnici, že ten to tolik nepocítí. A ty ostatní lidi, ty jo. No a já tomu teda nerozumím, že z jedné strany ty garnitury s takovouto společenskou zodpovědností či nezodpovědností předstupují před ty voliče a z druhé strany, že ty voliči jim tu společenskou nezodpovědnost celé 4 roky trpí. To je zase, tím samozřejmě nevyzývám k nějaké anarchii, ale prostě těmito formami, jak to třeba děláme i teď, že vy říkáte, že se budete optat nového kladenského primátora, jakže to bude s tím parkováním a povídáme si o tom rádiu a lidi to poslouchají, nebo že i třeba pakliže radnice na Praze 1 odbor dopravně správních agent spoustu let vybírá jenom od Čechů a ostatní nechává být, takže víceméně vyzýváme k tomu, ani ne k občanské neposlušnosti, ale k nastolení práva, že se pokusíme, aby jim toto bylo zaraženo a aby museli vrátit pokuty za poslední 3 roky. To je prostě fér. Pojďme do té občanské zodpovědnosti trošičku. Je to svým způsobem na nás všech, v jaké zemi chceme žít. No, první je uvědomit si, že je to špatně, když jdu ráno a nemám kde zaparkovat, a druhé je uvědomit si, co pro to mohu já udělat, prostý občan, aby třeba nám všem bylo lépe. Rozhodně ne kývat a nadávat na to v hospodě, to nic nezměníme. Ale každý má samozřejmě svůj specifický přístup, takže to není, že bychom měli dělat jednu nebo jinou věc, ale si uvědomit, že tohle je špatně a že bychom to chtěli mít nějak jinak a prezentovat to na veřejnost, že si to přejeme doopravdy. Jdeme na další téma a to je vaše téma, to je elektrická energie. Já si pamatuju, když kdysi před drahnými lety se rozhodovalo v 90. roce, zdali dostavět či nedostavět Temelín, protože byl rozestavěný ještě z minulého režimu, tak tehdy byl premiérem Miloš Zeman, který prohlásil, i když to bude stát ohromné peníze, takže on bude vždycky plédovat za dostavbu, už jenom proto, že když budeme mít takový Temelín spolu s Dukovany, takže bychom mohli mít lacinější energii. A ejhle, tady se dovídám, že třeba my prodáváme elektrickou energii Němcům, kteří rušejí i tepelné a jaderné elektrárny, ale oni mají zároveň nižší ceny než my. A pak jsem se dočetl někde v nějaké diskuzi, nějaký odborník říkal, no nedivte se,
Teď my tu naši elektřinu musíme kupovat někde na nějaké burze a já teďka nevím, jestli v Holandsku nebo v Německu. Jak to je teda s tou burzou? Proč musíme kupovat vlastní vyrobenou elektřinu u nás někde na nějaké burze v zahraničí? No a teď to je na kouz dost složitý problém. Když to začnu od té ceny, tak v podstatě Miloš Zeman měl v tomhle pravdu. A variabilní náklady, když odečtete tu ohromnou investici, tak variabilní náklady té elektřiny v jaderné elektrárně jsou někde kolem 20 haléřů. Ona vyrábí ten proud velmi lacině. Druhý moment je, jak říkáte, na té burze, tak na té burze je cena, třeba když je kolem 60 euro, kolik je to na koruny? 25. Korunu až 2 koruny, dejme tomu, se pohybuje, ona jako lehce zdražuje ta komodita. No ale byla levnější teda. No, vlastně, když to vemu 40 korun zhruba za 25 korun je 40 euro je 1000 korun zhruba za 25 korun, tak 60 euro je 1500 korun, korunu 50 za kilovatovou hodinu, korunu 50, tak nějak lítají ty ceny. A problém ale máte v tom, že ještě ta cena za korunu, se podíváte na ten účet, tak vyplatíte 3,50. Jo? Takže ta cenotvorba vlastně od té výrobní ceny, třeba toho levného jaderného zdroje, přechází přes nějaké tržní místo, kde vlastně jsou pro ty Čechy třeba, nebo pro naší zemi, přicházejí všichni s různými nůšemi energie, jako když byste si představili, že je to mrkev. Tak my máme levnou mrkev za 20 haléřů, no ale někdo má třeba dražší mrkev za 2 koruny a tu on taky nechce. Jo? Už ji nikdo nechce. No ale ten ČES, vlastně, když se chová takto tržně a je k tomu vedený, že má jít na ten trh, že je akciová společnost, no tak on tu elektřinu za těch 20 haléřů nebude prodávat i z toho Temelína a on ji bude prodávat za tu korunu, jako pětkrát dráž než ji vyrobí, když odečteme ty variabilní náklady. Je to takhle udělané? Já si myslím, že ten náš stát by mohl mít nějaké mechanismy na to, aby ochránil vlastní obyvatelstvo nebo aby nějaké sociální dodávky tady byly. Přemýšleli jsme o tom, asi nějak by se to dalo a je to na složitější právní debatu, ale proč to celé říkám, když elektřinu, která vznikne za 20 haléřů, prodáváte za korunu, tak to není ještě takové zlo, jako když elektřinu, kterou prodáváte za 20 haléřů, tak ji dostane ten konečný odběratel, ta babička, co si tam s ní svítí žárovkou nebo peče koláč, tak ji dostane za 3,50. Jo, to už je moc krát dráž. To už je 20 krát dráž skoro, než se to vyrobí. A to vzniká poplatky. Různými poplatky, kde některé z nich jsou oprávněné, některé z nich jsou méně oprávněné. Třeba je tam poplatek za ty obnovitelné zdroje energie, takže za 20 haléřů se to vyrobí v tom Temelíně a 50 haléřů přispějete těm různým obnovitelným instalacím, těm privilegovaným. Konkrétně 50 haléřů bez půl halíře, je to 495 korun na megawatt hodinu, 49,5 desetin haléře je to, desetin koruny. No, takže ta cenotvorba v tom prostředí je takhle udělaná, je trošku zmatečná, v mnoha aspektech je pro spotřebitele nevýhodná. A teďka ještě, jak je to udělané u nás, tak ten, který tu energii prodá na burze a exportuje ji, tak díky kombinaci nastavení tuzemských a evropských pravidel, on za ten export nic neplatí. Je to jako, kdybyste vyrobil máslo a prostě ty kamiony vám ho odvezli zadarmo. A když to ten tuzemský spotřebitel, ten zaplatí celou režii té soustavy, všechny dráty, a ještě k tomu všechny přirážky na obnovitelné zdroje. Takže tam je to jakoby trošku podobná ta situace, že přestože máme to tržní prostředí, tak zase podobně jako s těma pokutama, všecko vlastně zaplatí Češi. Ano. A ten exportér a tedy importér v tom kontraktu na tom vydělávají čistý zisk.
Já teď řeknu ještě jednu věc, pokud třeba nás poslouchají i ekologicky smýšlející posluchači, jakže je to teda s tou emisní stopou České republiky. Česká republika je ze 2/3 bezemisní, prosím, národní spotřebě. Právě zásluhou těch jaderných elektráren, které tady byly vybudovány a které jste jmenovali, teda ta druhá zásluhou vedení po revoluci už dodělána, tak my spotřebováváme zhruba 60 terawatt hodin, 60 prostě nějakých velikých jednotek spotřeby energie, nebo 60 miliard kilowatt hodin, jestli chcete. A z těch 60 terawatt hodin jedna jaderka vyrobí zhruba 15. My máme dvě. Takže polovičku z toho, 30 těch jednotek energetických, vyrábíme z jádra, které má emisní stopu, prosím, 0. Podle statistik Ministerstva průmyslu a obchodu dalších 10 těch terawatt hodin, 10 těch jednotek, si vyrábíme z obnovitelných zdrojů tady. Takže zbývá 20. Zhruba z toho, tak z těch 20 kolem 5-6 na zemní plyn a zbytek kolem 15 na domácí uhlí. Na proč říkáme, že máme v uhelném mixu 50%, no protože se to dá dohromady i s tím exportem a ten zbytek to uhlí, co pálíme, exportujeme, nebo vyrábíme navíc elektřinu a tu exportujeme. A ve skutečnosti my pro naší národní potřebu jsme ze 2/3 nízkoemisní, a ještě třeba, když zadotujeme nějaké ty solární a jiné obnovitelné zdroje, tak budeme ze 3/4 bezemisním státem. Tak a proč teda říkáme, že ta Česká republika tak kouří? No tak když to vyvážíme někam, už třeba do Rumunska, do Itálie, do Německa, tak když už říkáme, že máme trh a že tady někdo vyrábí jako to pro ten trh, no tak ať si to vemou i s těma emisama. Když budou v Německu zavírat v Bavorsku jaderné elektrárny a počítají s mixem české fosilní elektřiny, protože to nemají jinde kde vzít, no tak ať si to vemou i s těma emisema. To nejsou naše emise. To nejsou emise pro naše továrny, to nejsou emise pro naše rodiny, to nejsou emise pro naše markety. My prostě nejsme, nechceme být kouřící země, která vyrábí za relativně levnou cenu, i když s těmi emisními povolenkami už to taky pravda není jak rostou, a hlavně s velkou ekologickou zátěží. My tu ekologickou zátěž ve skutečnosti nepotřebujeme, to žádá někdo jiný. To je potřeba si uvědomit. Ze 2/3 bezemisní, ne nízkoemisní, ze 2/3 bezemisní. Ze 2/3 toho, co spotřebováváme, i při tom, že jsme průmyslovým státem, vyrábíme tady auta a kde co, tak ze 2/3 emise 0, protože máme jaderky a máme už relativně dost obnovitelných zdrojů a bude to ještě níž. Takže ty emise dělá a žádá někdo jiný, ne my. Tak proč jim to v podstatě, oni Němci si tam zavírají jaderky, počítají s tím, že tady u nás si budou od nás kupovat elektriku, ale přitom budou němečtí zelení na Českou republiku čtít oheň a síru, jak tady čmoudíme. A když se jich potom, to jsem četl, že se tam zeptali nějaké té zelené aktivistky, když chcete zavřít všechny elektrárny, tak kde budete brát proud? A on řekl, no přece ze zásuvky. Jo, odpověděla ta slečna. To znamená, že oni ani nevědějí tyhle ty ekoteroristi, jak se ten proud vyrábí a kde se vyrábí. Pane Brane, jak je to možné, že oni počítají s tím, že budou brát elektriku od nás, když si tam zavřou, a zároveň na nás budou dávat kvůli emisím sankce? Má to logiku? Pane redaktore, logiku to nemá, lépe řečeno logiku to má zvrácenou a vidíme, že jak si v Evropské unii zlobují někdo legislativu, no tak se to počítá, ale my třeba, já si myslím, že jak vy, tak i já, patříme nějaké k inteligenci toho národa, nebo vy třeba k nějaké té literární a nějak technické, a účelem této inteligence je ten národ informovat. Tak podobně, jako jsme třeba informovali o tom, že vybírají u nás pokuty za parkování jenom od Čechů a diskriminativním způsobem, tak podobně je potřeba informovat i Čechy, že to, co nám říkají, že kouříme, že jsou lži, že naše národní spotřeba nekouří, že kouří ten export. Prostě je to takhle. Tak jako pak už třeba i ti
každý má své zelené, jak my, tak Němci, no tak i ti naši zelení, předně oni by to měli slyšet, že my to jako opravdu nepotřebujeme a máme to nízkoemisní, protože jako nějaký vlastně ekoterorismus není na místě, samozřejmě snižování těch emisí, ekologizace a tak dále, ano. No a ať si to řeknou třeba s těmi německými kolegy. A nebo proč to budeme dělat Češi a Němci? A nebo ze švédským. Čeští zelení a němečtí zelení, kdo tady smrdí. Víte, je to oprávněná debata, pojďme k tomu vyzvat prostě. Jo, druhá věc je, kdyby se někdo mohl ptát, proč tady tu elektřinu tím fosilním způsobem vlastně dnes v Evropě nepreferovaným vyvážíme a produkujeme. Jo, to je taky legitimní otázka, tou se můžeme zabývat. No ale tím rozmícháme zase nějaké další vášně. Jo? To ať si s tím nějak poradí. Prostě. Ale to, že my jsme při vysoké penetraci průmyslu, při vysoké spotřebě průmyslu, jako průmyslový stát, že jsme v tomto velmi nízkoemisní národ, že ze dvou třetin vůbec neděláme žádné CO2, s továrnama, s budovama, ze všim. To je dobře vědět, prostě takhle to je. A proč nám dávají 50%? Nerozumím tomu. My je nepotřebujeme. Jestli si to někdo chce dovést a někdo odsaď chce vyvést, no tak ať si ty, v případě, že by to bylo teda do toho Bavorska, no tak ať si potom ty emise rozdělí a odnesou český vývozce a německý dovozce. No. To je jejich biznis v tom CO2. Ano, to je logický. České republiky. Jasně. Ja, ale navíc ještě, když byla to dlouhá tvrdá zima poměrně, tak ve Švédsku museli spustit honem rychle, a protože neměli málo elektriky, tak spustili záložní dieselovou, teda naftovou elektrárnu. No, to je úplně v zemi, která zrodila Grétu, tak je to úplný výsměch. Oni tam zrušejí jaderné elektrárny, které jsou nejbezpečnější, nejčistší, a pak, když nemají elektriku, tak si tam pustí dieselovou, naftovou. A co na to Greta? Ptal se jim někdo? Nemáte nějaké reakce? Já jsem vůbec nikdy neslyšel, že by se k tomu Greta vyjádřila. Byla ticho po pěšině. Ani slovo jsem nečetl o tom. To je právě, si myslím, že zrovna v této situaci bychom měli takovéto dotazy opakovat. Jo? Těm, kteří to hlásají, tak jestli je to v pořádku, nebo jestli je to tak málo, nebo prostě co si o tom vědí, co si o tom myslej. No přesně jo? Tak. To je dotaz, který je v takovéto situaci na místě. Na místě, ano. Jinak teda ještě pro osvětu. K tomu, pane Berane, máme 20. hodinu. My si dáme teďka 15 minut přestávku, pustíme nějakou muziku a ve 8:45 zůstaňte připojen, ve 8:45 budeme pokračovat a vy, vážení přátelé, můžete na pana inženýra Berana posílat dotazy SMS-kami o dopravě, o čem chcete, na telefon, samozřejmě známý telefon do studia Beta 731 720 756, a ve 8:45 můžete i volat. A my si, pane Berane, to, co jste chtěl, to osvětu, necháme na tu po té přestávce, ano? Dobře, děkuju, anebo se někdo bude ptát, tak nemusíme, můžeme odpovídat. Uvidíme, no, uvidíme. Takže ve 8:45 na se naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Henka Berana, slyšíme se? Ano, slyším. Dobrý den, zdravím. Tak ještě jednou dobrý večer. Pane Berane, vy jste odborník přes energetiku a přes automobilismus, jak jste sám řekl, že jste poučený laik. Mě by zajímal ještě jeden velký problém, který teďka v současné době hýbe v podstatě světem. A to je až šílené nucení do elektromobility. Jak vy se díváte na elektromobilitu vůbec takovou? Já jsem někde četl, že třeba švédské Volvo v roce 2035 přestane úplně vyrábět spalovací motory. Na druhou stranu jsem se někde dočetl, že v podstatě ty elektromobily jsou mnohem více zatěžující ekologií než spalovacím auta, právě protože nikdo neví, co s těmi bateriemi potom. Tak jak to vidíte vy, tenhle ten problém elektromobility? No, já se to vůbec snažím vidět jako civilizační
moment té mobility. Možná bych začal od toho, zda je lépe třeba někde, jako za první republiky se nejezdilo do práce autem, to se chodilo pěšky většinou. Dneska už považujeme normální, že si koupíme nějaké nebo získáme nějaké bydliště jednotky až desítky kilometrů od místa, kde denně docházíme za prací a dojíždíme autem. Takže je potřeba se zpočátku zamyslet, zda jsme nevyvolali nějakou umělou potřebu té mobility, nebo zda tato civilizace ji nevyvolává vůbec. Že jo? Letecká přeprava, která podle Evropské unie žádné splodiny nedělá, tak jako v době covidu poklesla velmi výrazným způsobem. Když si podíváte na kamiony, na dálnicích, kolik jich tam je, jestli je potřeba všechno to zboží vozit tam a zpátky, Bůh sud, ale prostě žijeme v civilizaci, která všechno zboží vozí tam a zpátky a kde je standard tam a zpátky do práce dojíždět, pokud nemáme home office. Jo, takže asi je potřeba si říct, že ta civilizace je jakoby už sama extrémně náročná dopravně a ne rozežraná. No a teďka z druhé strany, co je to ta elektromobilita? To je asi taky dobré, aby posluchači si to odnesli. Už jsme to možná párkrát říkali tady. Elektromobilita, prosím, není auto na baterky. Lépe řečeno, není to pouze auto na baterky. I třeba výletní loď na Vltavě, která není na naftu, ale je na elektriku, tak je elektromobilem. Dron je elektromobilem, pokud lítá na baterky. Všecko, co se hýbe na baterky, je je elektromobilem. No a zrovna tak i příměstský vlak je elektromobilem. Takže největší evropská elektromobilita nejsou auta na baterky, prosím, z hlediska dopravního objemu. Největší evropská elektromobilita jsou příměstské vlaky, které vozí takhle do práce a mají tam tu dopravu takhle udělanou. My ji takhle udělanou nemáme. Nebo velmi jako něco jo, něco ne, abych zase nekritizoval úplně, ale některé věci nám pokulhávají a rozhodně těma autama na baterky to nenahradíme. To je jedna věc. Druhá věc, určitě to má smysl někde v centru města místo dodávek, že to nekouří. To je strašně fajn. Jo, vždycky si pamatujeme všichni, že jo, když bydlíme někde, kde je král nebo hospoda, ještě kor v zimě, kdy ten řidič nechce vypínat motor, nebo v létě, kdy klimatizuje, tak tam prostě dodávka s naftovým motorem, mnohdy špatně seřízeným, a ona nám kouří pod oknem, do ulici, do dětského kočárku, prostě kouří to. Ta elektrická mobilita nekouří, nebo tam na baterky, ale zrovna tak ta alternativní plynová taky nekouří, nebo ne takovýmhle způsobem. Takže to je alternativa. Další moment je, jak dalece je ta mobilita alternativní čistá, jak vy říkáte, z hlediska odpadních surovin, protože když by se to mělo provozovat ve velkém, tak to není jenom problém dostatku lithia, případně jiných prvků. Je to, jak vy správně říkáte, je to otázka s tím, že tady budeme mít masy baterek, tak jak to dohoří. Jo? Máme tady masy plastů a nevíme, co s tím. Jsou z toho nějaký ostrovy v Tichém oceánu, velryby jsou z toho nemocný, prostě ryby mají nějaký mikrogranule v zažívacím organismu, se v tom moři pomalu nedá žít. A když začneme kromě těch plastových lahví takhle emitovat nějaký další odpad, no tak on ten odpad se taky někde projeví a nemáme nějaký uzavřený cyklus na jeho likvidaci. Podobně hovoříme o tom jaderném cyklu, že nevíme, co s tím vyhořelým palivem, a toho vyhořelého paliva je méně než těch vyhořelých baterek. A nevím, jestli úplně 100% víme, co s nima. No a další dimenze je, jak jsme se bavili o tom, že tady máme nějakou uhelnou část toho mixu, no, nebo někdo říká, že 50%, no tak jak si teda poradíme s tím, že ta čistá mobilita má v té baterce 50% uhlí? To je jako čistý, jo? To se pak chováme podobně jako to Německo, které lže, že říká, že si koupilo čistou elektřinu jako někde po drátech na burze a ve skutečnosti to někde v Čechách kouří. No tak tady to taky někde v Čechách kouří, akorát ne z toho výfuku. A ten výfuk je někde
Mělnice, ve Chvaleticích, prostě takovéhle lokality, kde jsou ty velké systémové elektrárny. Že tohle je potřeba si taky uvědomit. Jinak na druhou stranu si myslím, že jako příměstská doprava nebo jako lokální doprava nejenom na ty dodávky, a když by to bylo levnější, tak na dojíždění do práce, jak říká jeden kolega kolem Komína, prostě do těch 60 kilometrů, tak já bych doporučoval na tohle sto ne Tesly, ale Trabanty. Levné Trabanty. Jo. Představte si, že by vám někdo dal opravdu autíčko na ty baterky přepočtu za 150 tisíc. Ne prostě nějakou Škodovku za skoro milion, nebo za kolik to prodávají. No a mohl jste s tím jezdit do práce, nebo i z toho Kladna do Prahy, že byste dojela zpátky, kdybyste si jel něco nakoupit a jezdilo by to na elektriku. Po té dálnici stačí, když by to jelo třeba 90 km v pravém pruhu, ani to nemusí být moc rychlé. Takže tam to dává smysl. Že ten jako, je to určitě součást nějakého technického pokroku, je to určitě součást civilizace. Není to zase nějaká davová spása. No a myslím si, že určitě Česká republika není nějakým experimentálním polbištěm zahraničních firem, abychom si to tady na předspaných silnicích zkoušeli. A ještě další moment je dobíjení taky. Tedy když si představíte, že jsme si nepostavili ani pořádně sídliště, kde je parkovat, nebo že byste v tom Kladně, jak jste říkal, že byste si tam měli dojíždět jako tím elektromobilem na ten vlak, tak a dobít si, jako než se vrátíte z práce, baterky, tak jsem zvědavý, kde by to ty lidi dělali, když tam nemají akorát parkovací místa. Ano, není tam nic. Celková zase neuvědomilost civilizace té logistiky a jak to pojmout. Vždycky někdo vyřvává, že chce jednu věc, že chce na tom vydělat. Aby to někde pojal, někde to zasadil, ten nový technický prvek, to už tam jaksi pokulhává. To je sice pravda. Další problém, četl jsem nedávno, že hodně ty Tesly chytají hořej a že to nejde uhasit. A osobně jsem viděl video elektrokola, který stálo opřený někde u baráku, byla tam ta šňůra, nabíjelo to někde od někud ze sklepa ze zásuvky elektrokolo. A najednou se z toho začalo čmoudit, pak to chytlo a oni to zasypávali pískem, protože vědí, že na to můžou vodu dát a ono to hořelo furt, zkrátka to nejde uhasit. Co s tím? Já jsem potom četl, že někde chytlo elektroauto a ti hasiči to uhasí jedině tím, že to na nějakou dlouhou dobu potopí do speciálních nádrží. A zase další věc, co jsem četl, že jsou některé podzemní garáže, které nedovolují, v Německu dokonce, parkování elektroaut. Tak jak by se s tímhletím popasovali všichni tyhle provozovatelé těch podzemních garáží a vůbec ty výrobci těch elektromobilů? Tak když začnu od toho posledního, tak on ten problém je naopak, protože ty auta s baterkama jsou natolik privilegované, že ono to snad ani nějak pořádně nejde jim nedovolit jezdit do těch garáží. Přitom teda ten požár, když srovnám to auto, když chytne ta baterka, versus když z auta na plyn uteče ten plyn, ten CNG, tak s tím CNG můžete něco dělat, protože pokud to máte odvětrané, tak vám tam ta třeskavá směs nevznikne. Prostě se vám vypustí nádrž a to se vyfouká někde do větru a je od toho klid. Když řeknu třeba příklad, tak v tom ústavu novém, v tom Čirku, kde také na částečný úvazek pracuji, tak tam máte takový zakladač podzem, kam se dávají auta a vzhledem k tomu, že to je uzavřený prostor, tak tam ty auta na plyn nesmí. A pak tam máte ještě takový jako průjezd, takovou otevřenou garáž a tam už parkovat směje, protože i kdyby tam ten plyn utek, tak se to vyfouká. U těch elektrických aut tam je problém, že vůbec při konstrukci těch garáží a i v těch projektech, které se teďka staví, protože je potřeba si uvědomit, že ty projekty, které se teď staví, tak někdo projektoval před 5 až před 10 lety, ty neprojektovali před půl rokem, ty někde leželi, pak se schvalovali, takže teď se staví stavba, která byla navržena před 10 lety třeba. A ty s tím nepočítali. A v těch garážích je největší problém, když vám tam stojí tohle auto s baterkou a vedle něj nějaká jiná auta a chytne ta baterka, takže ty hasiči to nemají kudy vytáhnout. Mm.
šli se v té garáži, podobně třeba, když se bavíme o tom CNGčku, tak tam, když si dáte do uzavřené garáže nějaké čidlo na ten plyn a ventilátor, tak se vám nemůže stát vůbec nic, protože když se tam dostane plyn a pustí se ventilátor, tak vám ta třeskavá směs nevznikne. Podobně u tohohle auta, kdyby to bylo někde na kraji a kdyby bylo jasné, jak to auto ty hasiči dostanou ven, když to chytne, no tak pak už to má jednodušší. A představte si, ono se to prý hodí do nějaký nádrže, jestli s vodou nebo s něčím jiným, nevím. To, jako kolega to dělá tyhle ty baterky. Musel bych se optat, v čem se to asi. Ale ono to tam prostě asi dva dny hoří. V tom, ano. A teď si představte, že jako ty hasiči to nedostanou ven. Vedle jsou nějaký auta, ke kterým ani nikdo nepřijde a ono vám to tam dva dny hoří v té garáži, jo, což je teda opravdu napováženo. No a prostě tady je vidět, jak ta civilizace si technologicky neporadí s tímhle s tím jevem, ale už někdo vyřvává, že budeme jezdit jenom tímhle. A už jako nějaká zahraniční firma nám říká, že v naší továrně, v naší zemi, že už se nic jiného nebude vyrábět než tohle. A přitom tak jako pojďme si teda říct, že se nebudou stavit jiné garáže, než které jsou upraveny na tohle, když to chytne. Pak je to fér, pak je to zase celý cyklus. Je to polovičaté. Celé je to polovičaté. Není to špatná věc auto na baterky a celé to umístění i dotované, prostě, že budeme jenom je vyrábět, všichni s tím budeme jezdit, všichni si je určitě radostně někde dobijeme, jo, nic nám v té garáži nechytne. Prostě my žijeme v nějaké takové divné science fiction v tomhle tom, aniž bychom si uvědomili nějak ten technický pokrok. Když začínala za Rakouska železná dráha, tak si myslím, že ten stát se choval promyšleněji, než se chová teďka vůči těmhle novinkám. Je to pravda, ale ještě se vrátím k té elektromobilitě. Já jsem si četl o historii automobilismu a ve Spojených státech Henry Ford uvažoval a dokonce začal i vyrábět auta už tehdy Ford T na elektriku. A v té době dokonce elektromobil držel jednu chvíli i světový rychlostní rekord. Ale potom uznali v tom začátku toho 20. století, že co se týče automobilismu, tak elektromobilita je slepá ulička. Nemá to v podstatě význam v jednom směru a to je dojezdy. Jo, protože ty dojezdy byly i tehdy krátký, takže se opravdu mohlo jezdit jenom okolo komína. A přestalo se to dělat. Zeptám se vás, nedomníváte se tak podobně, jako se to domnívá třeba šéf Volkswagenu, že tohle to je jenom taková módní záležitost, která nakonec stejně přejde a ty spalovací motory se budou vyrábět pořád, protože jsou v podstatě dovedený k dokonalosti. A dneska jsem nedávno četl, že konkrétně Volkswagen vyrobil nejenom dieselový, teda benzínový, ale i dieselový motor bez emisí, jo, že jsou naprosto čisté. Není spíš tady ta cesta, myšlená ta elektromobilita, která, jak říkáte, by musela jít ruku v ruce s daleko jinými odvětnivými průmyslovými stavařinou a garážemi a tak dále? No, já si nejsem jistý, jestli to auto, jako takové, jak už je na benzín nebo na baterky, jestli je to základním produktem té společnosti, jak se to u nás pořádně vykládá. Pořád vykládá, když by jakoby té povinnosti dojíždět ty strašné kilometry bylo méně, bylo jí třeba polovička, a nějakým způsobem se to nařídilo mezi ty vozy, tak to dopadne zajímavě. Jo, já ještě řeknu jednu věc teda. Já mám starou Octavii, někdy z roku 2001-kový typ. Ten vůz má je to přes 300 000 km a jezdí furt. Mm. Pak jsem si koupil korejský vůz Kia Sorento a tam to má asi 8 let, 200 tisíc najeto. No a teď mi přestalo jet, tak mi sdělili, že mám nějaký špatný nebo zadřený motor, který výzdobí po 200 tisících, což je relativně málo.
No ale to auto, kdyby bylo zdravé, jako kdyby bylo v pořádku, tak v dané chvíli je prodejné asi za 200 tisíc. A ta korejská firma chce za nový motor 400 tisíc. A nebo kdyby se koupila toho motoru polovička, tak 200 tisíc. No ale vůbec, jako, že jestli je tam zadřená klika nebo válce nebo něco takového, on to nikdo už neřeší, on to nikdo nerozebírá. A to je ještě další moment. To si vemte, že prostě se tlačejí takovéto typy aut, které nejsou dělané na dlouhodobě a co se potom děje s těmi ojetými auty, s těmi odpadními díly. A to ještě neříkám, jo, že asi v případě, že zrovna některé ty asijské země jsou favority nebo jsou možnými zeměmi, které by třeba taky k nám mohly dodávat jaderná zařízení. Představte si, že u toho jaderného zařízení by měl ten dodavatel takovouhle politiku s náhradními díly. Jo, co by to tu Českou republiku stálo? Jo, třeba ta kamera, na to, couvací kamera na to auto stojí, teď zase nechci, asi kolem 15 tisíc, tak jsem se ptal, když teda mi odešla tato ta kamera, tak jsem se ptal, jako kolik ní mají operační paměti, že cenově je srovnatelná s iPhonem opravdu. Tak jsem se ptal, nebo jestli to má nějaký foťák, nebo jestli to telefonuje, nebo jestli to na mě samomluví, ne. Je to cenová politika této firmy. No a teď si představte, že ty asijské firmy, které nám toto takhle diktují, že by měly třeba nějakou politiku takovou taky na kameře, třeba na nějakých dveřích toho reaktoru nebo někde. Jo, nějaká bezpečnostní kamera nebo něco takového, tohle to ani není, to je prostá. No, že by stála stejně jako nový notebook, prostě její výměna, byť jakoby ta technická kvalita tam není a že je to jejich obchodní politika, že nám dodali takovéto zařízení, které je strategicky nutné pro naší zemi. Takže si myslím, že ani takovouhle obchodní politiku bychom si neměli nechat líbit, protože my už jsme zvykli hrbit hřbet a říkáme, no jo, oni toho mají takhle. No, tak je otázka, jestli je to správně, tak je to jako zase celkové pojetí prostě těch aut. To, že jako u nás se udělalo pár montoven těch aut a to, že část českého zaměstnanosti, dejme tomu, je závislá na tom montování mnohdy v potupných podmínkách u pásu, tak to ještě neznamená, že ta auta jsou pupkem světa. Já jsem nejradši, když můžu chodit do práce pěšky. Jistě, jenomže to je přesně ono. Dřív bylo v každé vesnici zaměstnání a nebyla tam potřeba jezdit s tím autem, ale dneska, když tam v těch vesnicích a v těch menších městech své fabriky zrušily, tak se těm lidem nic jiného, než dojíždět do ty práce, tak jim nezbývá. A když si vezmeme, jak jsou rušené autobusové dopravy, ty linky, jak jsou rušené vlakové linky, železniční, no tak těm lidem opravdu nic jiného nezbývá. Tady na tom případě Kladna, kde je ta linka do Prahy železniční opravdu hodně četná, no tak toho ti lidé využívají. Ale na druhou stranu tam, kde není železnice a jsou tam, že tam jede autobus jednou ráno, jednou odpoledne, no tak těm lidem nic. Jsou donuceni tím autem jezdit. Nikdo by nechtěl jezdit drahým autem, že dneska, co si jim povídat, při cenách pohonných hmot, takže ty lidi to nedělají z radosti, ale nemají jinou možnost. No, prostě jsme civilizace, která nějakým způsobem zavádí polovičaté a předražené novinky. No, tu funkci toho původního nepřebírají. Tak se prostě nedivme. No a když tady máme garnitury, které nám říkají, že je to takhle v pořádku a že takhle se má vlastně žít a že je to správně, a už se v tom narodila třeba i nová generace, která si myslí, že je to správně. No tak to je problém potom. Mám tady dotaz. Dobrý večer, pánové. Mohu se zeptat pana Berana, jaký vliv na něho měli manželé Tomášovi? Děkuji za odpověď. Michal 62 se ptá. Děkuju. Tohle to je úplně jinak než parkování. Ne? To nevadí. No, já jsem je znal přes 20 let. Takhle my nevíme, kdo to byli manželé Tomášovi. No, nebo kdo to jsou. Eduard Tomáš byl kamarád od Dalajlámy, dejme tomu, když to řeknu zjednodušeně. Byla to taková česká, ryze česká, ale i třeba s nějakými mezinárodními ohlasy duchovní škola, spirituální, taková jako
meditace, prostě přednášky. Eduard Tomáš měl přednášky v Lucerně, tu Lucernu měl vždycky vyprodanou, já jsem ho tam většinou vozil, právě tou Oktávy ještě, na kterou vzpomínám, která to všechno vydržela. A tak mám povídat o těch Tomášových nebo o tom vlivu teda? Ne, o těch Tomášových, když se ptá, co, jaký vliv na vás měli, tak nám vysvětlete, co to bylo zač a řekněte o tom, jak na vás působili. Ten pan Michal asi znal teda, když se... Asi ano, protože mě to nic neříkalo. Když se ptá, jaký vliv, no, já se jako kolikrát se zamýšlím teďka v téhle situaci, kdy vlastně se věnuju dost transformaci té energetiky profesně. Opravdu se snažím, třeba nebo snažíme s kolegy, a na to není one man show, aby to nedopadlo pro tu Českou republiku úplně katastrofálně. Protože staré se zavírá a nové se tvoří v takových různých politicko-porodních bolestech. No ale říkám si, že jako za pár let třeba, že bych tohle z toho chtěl nechat. A oni měli takovou chaloupku, když si jmete různé ty spirituální směry, jak pořádají kurzy, retreaty, tak tam zaplatíte nějaké třeba 2000 korun nebo méně, zaplatíte za víkend za hotel, no a 3000 vyšší cenu obvykle, než to ubytování, zaplatíte za toho duchovního učitele, který se tím živí. A samozřejmě, že je to v tomhle případě částečně komerční produkt, no tak on vám nabízí, že třeba za ten víkend dosáhnete osvícení nebo probuzení všech čakér nebo nějakých speciálních zážitků, speciálních znalostí, nebo aspoň, že vás budou mít nějaké vesmírné bytosti rádi, nebo andělé, nebo kde kdo. No a u těch Tomášových to takhle nebylo. Tam jako se meditovalo, bylo nám tam fajn, pracovali jsme na zahradě. Já tam u nich bydlel vlastně, nebo teda ne bydlel, bydlel jsem doma, ale celé studium jsem k ním jezdil vlastně na každý víkend a na každé prázdniny a moc se mi tam líbilo. Takže jo, vliv na tím měli. A myslím si, že je to jedna z věcí, taková ta vnitřní spiritualita, která nám buďto chybí, nebo každý se tomu nějakým způsobem věnuje. To neznamená, že musíte meditovat, to je, že se třeba jít do lesa někde a koukáte tam na stromy, nebo si poslechnete nějakou dobrou hudbu, nebo jedete autem po dálnici a najednou se vám tak jako otevře prostor a jste v takovém klidu, to se stává kde komu, kdo jezdí častěji. No a jakoby ten vnitřní klid, ten mír, ze kterého to všecko vychází, tak no jakoby v tom dění prostě, které je teďka překotné, tak ho tam jako hodně postrádám. Jo? Každý by chtěl něco měnit, každý by chtěl něco urvat. A už málo kdo se zamýšlí, o čem ten svět, nebo třeba i ten technický obor, ať ta doprava, nebo ta energetika, nebo i ten jeho život a ta jeho potřeba, tak o čem to doopravdy je. On jakoby přijímá nějaké své kliše, ten člověk, a už v tom jede, už prostě je to takhle. Jo, ráno vstanu, půjdu do práce, dojedu tam autem nebo vlakem, vydělám tolik a tolik peněz, zaplatím tolik a tolik hypotéky a jako už nám tam chybí třeba ty dimenze kulturní a tohle je vlastně taková určitá hlubší forma kultury, mentální hygiena a taky nás tohle učí, abychom ten svět s těmi jeho stresy, s těmi jeho vmory nebrali zase tak úplně vážně. Že je to vlastně dost podstatné, jak ten svět vnímáme, jak ten svět prožíváme a vždycky, že je dobré se zamyslet nad tím, kdo to prožívá, že jsme to vlastně my sami, kdo určuje ten náš prožitek, to zrcadlo naší mysli. Takže jako ano, ovlivnilo. Děkuji za tu otázku. Jdeme na další otázku. Dobrý večer. K tématu elektromobilů. Domnívám se, že ty vozy s obrovským nárůstem hmotnosti, zásluhou baterky dodávám, pak také více opotřebovávají pneumatiky, brzdové obložení i spojkové a tak produkují vedle značné diskutabilní ekologie samé, tak také obrovské množství jiných znečišťujících prvků a částic. Ale chtěl bych poprosit hosta o nastínění technologie, například síly kabelů a dalšího z náročných surovin, aby například sídliště, kde bude
1000 elektromobilů mohlo být se nabíjet. Díky za otázku, Jirka z Pardubic. Tak to jen postupně. Co říkáte na to, že díky té velké váze toho auta, tak že se samozřejmě opotřebovávají mnohokrát ty díly, třeba ty pneumatiky, brzdový obložení a tak dále. Ne, já si myslím, teda vážený pane Jirko, děkujeme za dotaz, ale myslím si, že určitě tam tenhle moment bude, nějakou roli to hraje. Ale když bychom to třeba měli srovnat s tím, kolik nám tam jezdí kamionů a jak ty šoupají gumy, kolikrát přetížené, tak určitě z toho bude méně než třeba z přetíženého kamionu, které tady běžně trpíme a na který prostě tady zase naše správní orgány kašlou, že jsou přetížené, když se to nesmí. Ale určitě máte pravdu, že jako když to auto je těžší, nebo i když je hůře udělané, takže ale jako produkuje kde co. Zase z toho snad necápá tolik oleje a ropných produktů, takže bůh sud. Ale co je opravdu jako ten větší problém, je co s těma baterkama, potom když doslouží, když by se dělali ve velkém, což jako není úplně jednoduchý odpad. No a pak taky, když to auto je udělané ne tak, že nám vydrží třeba 15 let, ale že bychom měli to auto vlastně po 4 letech zahodit a vyměnit, no tak kam budeme dávat ty zbytky těch elektromobilů? To je prostě nějaký kus železa, kus plastu, aby to někdo rozebral na šroubky, to nikdo nerozebere, protože je každý jiný. A tak jako co s tím, takže to je jako k tomu, k té problematice toho znečištění. No, počkejte, můžete připomenout tu druhou otázku, jak byla? Další otázka byla, jestli byste mohl nastínit technologie, například síla kabelů a dalších těch výrobků náročné na suroviny, na to, aby se třeba nabíjelo 1000 aut na sídlišti. Jo? Příklad. To znamená, že jak by museli být silný ty kabely, přívodní kabely na to sídliště, aby to vůbec aby neschořeli přetížením. No tak tam je problém, jako kolik těch aut tam je a kolik jich chcete dobít rychle a kolik jich chcete dobít přes noc. Jo, zásadní problém teda bych začal, když se bavíme o té obnovitelné energii a že chcete mít v té baterce tu obnovitelnou energii, tak musíte buď to někde sehnat větrnou v noci, nebo musíte mít někde zahomny malou vodní elektrárnu, anebo musíte nabíjet v poledne. Takže v našich podmínkách, kdy máme jako a budeme mít asi ještě více té solární energie, spíš bych se klonil k tomu preferovat to dobíjení z té čisté solární energie poledne. Dokonce jsme navrhovali u nějakého dotačního titulu, že elektromobilita by měla být dotována pouze tehdy, když má nějaké množství, třeba 80-90%, když má pouze té obnovitelné energie v baterkách, a jinak by dotována být neměla. Takže je to otázka, kdy dobíjíte, jakým typem energie, než se dostaneme teda k té tloušťce kabele. Druhá je otázka, jak dlouho to dobíjíte a jak je to časová souslednost. To je, když by každý na tom sídlišti dobíjel Teslu, tak vám to sídliště zhasne. Vlastně to jako neunesou, ty kabely. Na druhou stranu zase, když byste je nabíjel přes noc s pomalým proudem, anebo třeba zase někde v práci, anebo když jsme se bavili na tom parkovišti v Kladně, tak si představte, že by nad tím parkovištěm byly nějaký solární panely a tam byste to prostě píchnul, a když by svítilo sluníčko, tak byste to měl dobít, když byste přijel. Tak to pomalé dobíjení může být pomalejší. No a je to teda vlastně podobně, jako to máte, ona ta energetika a doprava jsou podobná, protože máte problém dopravního proudu, třeba v té dopravě, jako jak se dostat do Prahy a kde zaparkovat, dopravního proudu a kde ta auta uskladnit. A zase v té energetice to máte, kde tu energii vyrobit, jak ji dopravit, a kdo ji spotřebuje, zrovna když ji vyrábíte. To je zrovna u těchto obnovitelných zdrojů, když to chcete mít z čisté energie, tak to musíte nějakým způsobem synchronizovat. A ještě jakoby tu energii musíte dostat
buď to ze střechy, když máte rodinný domek, tak ze střechy do té dobíječky, což jako nemusíte na to mít žádný tlustý kabel, nebo třeba v té práci, nebo v té fabrice, nebo na tom kladně tam můžete mít taky solární panely, a když by třeba nesvítilo sluníčko, tak tam máte kolem tu energetickou soustavu, která vám v podstatě napájí tu dráhu, tu trakci. No a nebo to teda můžete dělat opravdu tak, což je to nejhorší, že budeme dobíjet uhelnou energií naše takzvaně čistá auta a budeme je dobíjet vždycky v noci a najednou a budeme tam k tomu stavět tlustý kabel. Jo, což je příklad. Já jako nevím někdy, jestli je to tohle z večerníčku pat a mat, anebo jestli je to z české politiky, jo? Ale bohužel to patří do obojího. Já bych to raději nechal jenom v tom večerníčku. Další dotaz. Dobrý večer, ptá se Radek. Pane hoste, zajisté víte o pokusech Nikoly Tesly. Já jsem se nedávno dočetl, že neustále v ovzduší je šílené množství energie. Ptám se, pokoušejí se vědci získávat energii z ovzduší anebo taky z blesků? Ptá se posluchač Radek. No tak on, milý pane Radku, on je hlavně problém, ty bouřky v létě jsou, že jo? Jako ten blesk má velikou energii, když bychom jako to nějakým způsobem zvládli a byli schopni nějakou tu energii odsát z té bouřky, no tak určitě nám to třeba nahradí, i když by byla větší bouřka, nějakou jadernou elektrárnu. No ale jako ono je to nezvladatelné. Uvažuje se o tom dlouho, nebo prostě všichni na to koukají, že je tam spousta elektriky, že je z toho velká rána. Jako chytit a spotřebovat to nikdo neumí. Takže je to tam, ale to problém, je to energie, ke které se neumíme v dané chvíli dostat, takže se na ní musíme jenom koukat. No, ale určitě máte pravdu, kdybychom to zvládli, a nevím o tom, že s výjimkou nějakých vědecko-fantastických románů, že by to někdo fakt zkoušel a měl na to funkční prototyp. Chcete třeba malé modulární reaktory, tak na to funkční prototypy jsou, na nějaké ty vodíkové věci taky, ale jako na nějakou bleskovou elektránu nebo odsávání z ovzduší jsem neviděl, nevím o tom. Nápad dobrý, třeba to někdo vymyslí časem. On s tím dělal přeci Nikola Tesla i taky dělal přenos elektřiny bez drátu na dálku. No jo, tak ona ta elektřina, ona má takový charakter, ono to záleží dost i na, ne elektřina, elektromagnetismus, ano, tam byl, ano. Jako když to přenášíte při nízkých frekvencích, jako ona je taková teorie, že vlastně i tu frekvenci můžete přenést jakoby teda s nulovou frekvencí nebo s nízkou frekvencí, že můžete vzduchem, ale to je pak v podstatě elektrický výboj, že to je blesk, to zabíjí. A zase třeba ta elektromagnetika, co se šíří vzduchem, no, tak to jsou v podstatě rychlé kmity. No to přivedete ty kmity na tu anténu, ona se vlastně vám rozkmitá, jako je to neviditelné, jako jsou to elektromagnetické kmity. A ta elektřina to posílá tím ovzduším, to právě posílá dál, no a my se pak na to koukáme, třeba jako na televizi nebo něco jiného. Záleží to na té frekvenci. Takže zatím v podstatě to je ještě hudba budoucnosti a téma spisovatelů science fiction, ale ze těch... Já jsem někde četl, že z jednoho velkého blesku by Praha měla elektřiny na rok. No to jo, ale já to řeknu zase z druhé strany teda ty dotazy. Jo? Protože bavíme se, my jsme si zvykli, za posledních 100 let jsme si zvykli, že máme tu elektriku nějakým způsobem v zásuvce. Ano. Moc déle ten obor netrvá. Zákon o elektrizaci Československa byl v roce 1919 a do té doby měl elektriku v zásuvce málo kdo, než začala masivní elektrifikace. Takže je to 100 let staré dílo v podstatě. A zvykli jsme si, že ve zdi máme zásuvku, tam jako něco píchneme, lampičku nebo lednici a ono to běží. No a teď... Jak to říkají ti zelení, kteří si na to zvykli a ty jsou z nich možná nejnaivnější, ta elektřina podle nich prostě vzniká v té zásuvce a celá ta soustava je zatím
Pak někdo bádá, že kdyby do toho praštil blesk třeba, nebo kdybychom ho to nějak zvládli, takže by to byl vlastně obnovitelný zdroj, kdybychom ho zvládli určitě. Ale z druhé strany je potřeba si uvědomit, že při těch evropských dotacích ta elektřina ze tří nedostatkových komodit, což je voda, potraviny a právě energie, je dneska ta nejjednodušeji dostupná na vlastní střeše. No, že my část elektriky, opravdu ta ekologie není v tom, čím budeme jezdit. Ta ekologie dneska v tom a i bezpečnost, že část té elektřiny si dneska můžeme na té vlastní střeše vyrobit a pak si nějakým způsobem užívat. A je to dokonce, když jsme se posledně zabývali těmi blackouty, jestli to ta naše přenosovka zvládá a jestli až Němci zavřou ty jaderné elektrárny, tak jestli to budou ještě ty soustavy zvládat, nebo jestli taky občas nepůjde proud, tak je to dobré, jakže si uděláme vlastní elektřinu, taky, že jsme bezpeční, protože když si kus vyrobíme sami, tak nám třeba nevyteče mrazák a máme jednu žárovku na záchodě, což je jako taky dost zajímavé a myslím si, že jako když říkáme, že může každý začít sám od sebe, no tak tady, bych řekl, že z těch 4 milionů rodin zhruba, co tady máme, no takže možná každá druhá, když by v těch panelácích se domluvili v těch družstvech, takže každá druhá s tím trošku nějak začít může. Jo, čímž neříkám, že by musela, jo, ale když se ptáme zrovna na tohle, tak tady je cesta, tady to jde. A myslím si, že je to docela rozumný způsob. Jo, že si to můžeme i sami vyzkoušet, jestli nám to vyhovuje nebo ne, a nemusíme tolik platit těm monopolním společnostem, a ještě když by to náhodou lehlo ty soustavy, tak jsme bezpečí. Příliš jsme si zvykli na to, že nám někdo zvenku dodává proud a ještě před 100 lety to takhle nebylo. Tak další dotaz. Dobrý večer. Chtěl bych dodat k těm modrým zónám, že většinou cizincům ty auta odtahují, ale protiprávně, protože vás nemůžou odtáhnout, když nebráníte provozu, píše posluchač Štěpán. Ano, je to právě tohle pojetí. Dokonce i ten magistrát tvrdí, že vlastně, když by tam dali botičku zase z druhé strany, tak že vlastně by tím, když by ten přestupce odjel, takže by tím uvolnil to parkovací místo a takhle, že tou botičkou ho zablokují, což si myslím, že je taky nesmysl. Je fakt zajímavé, že v zahraničí to vyřešené mají a jenom my Češi máme na radnici takový personál, který nám říká, že to jinak neumějí a vybírají peníze jenom od nás Čechů. Jo, což je, no tak ať si to řeknou na té radnici, anebo případně ať si to řeknou mezi tou radnicí a tím parlamentem, jestli je blbě ten zákon nebo blbě ta praxe. Každopádně změnit se dá obojí. A obojím jsou nějaké možnosti. Jinde to zvládají. Jo, u nás prostě centru nám tady parkují cizinci beztrestně a u nás od nás chtějí potom na každé zaparkování 500 korun. Tak prostě je dobré, aby jsme si to říkali. A když to budou chtít 500 korun, tak abychom to říkali i jim a třeba žádali ty peníze zpátky nějakým soudním procesem. Je to neoprávněné a diskriminující, jakože i ten úřad sám, když po mně chtěl tu pokutu, tak uznávali, že je to diskriminace. Ale musel to vybrat. No, je to... To bych nevybral ještě, já se budu odvolávat. Ano. Ještě nevím, jestli toho radši nenechají, ale uvidí. Další dotaz. Dobrý večer. Mluvil jste o elektromobilech a o nákladácích. Já se domnívám, že počítat s tím, že by nákladní kamiony jezdily na elektriku, je nesmysl. Museli by mít tak těžké a silné baterky, že už by toho nákladu moc nepobrali. Nebo to bude jinak? Ptá se posluchač Václav. Milý pane Václave, no tak viděl jsem na fotkách nějaké kamiony s pantografem nebo s něčím podobným. Vypadalo to podobně jako trojbus, a že jim dělali pruh vedle dálnice, jakoby, nebo ten pravý pruh prostě. Ale zase, proč to nemáme v tom vlaku, když ten jezdí na elektriku? Že je to levnější? Vemte si, jakou máme
když si ještě před, teď tím jako nefavorizujeme minulý režim, ale bylo to všude ve světě, nejenom u nás. Jo? Podívejte se i na ty nádraží prostě z první republiky, jak tam měly sklady, boudy, kdyby ta logistika byla u toho nádraží. Musíme žít tak, že si necháme tady vykoupit pozemky s ornou půdou, postavit tam logistické haly a mít předspané silnice, dálnice těmi kamiony. Jo, tam není otázka, jestli ty kamiony by měly jezdit na baterky. Podobně jako, je to podobně jako s tím dojížděním do toho baráku. A když u toho baráku postavíte u toho sídliště dětem školku, poštu a krám, no tak ta maminka je nebude vozit tím autem, ta tam normálně zůstane v tom krámě a bude je vozit občas, když tím napojede do zoologický, já to takovou zácpu neudělám. A podobně s těma kamionama. Proč nám musí jezdit někde do logistického centra, kde nejsou koleje? Máte pravdu. Když to vemu komplexně, teď se bavíme 360 korun za průjezd Prahou, tak proč Hergot se tady, pardon, že mluvím takhle, se smějí stavit logistický centra, ke kterým ty koleje nejdou, a proč si nedává 360 korun za průjezd tou dálnicí, když nepojedou tím vagónem? Nedělá to náhodou víc exhalací ten naftový kamion, se ptám. Je to zase nepochopení té civilizace, nepochopení té struktury toho systému. A někdo zase tam křičí o nějakém jednom kousku, ale ty kousky by měly nějakým způsobem zapadat do sebe. Já chci říct na závěr, že jste měl pravdu. Já jsem od 77. roku jezdil nákladňákem a v tom 72. třetím roce se postavil sklad, velkosklad, velkoobchod průmyslovým zbožím, a postavil se u nádraží. A když jsem tam potom pracoval jako řidič až do 90. roku, tak většina, takových 90% veškerého zboží i ze světa chodilo vagónama. A my jsme těma aviema ty vagóny vykládali a vozili jsme to půl kilometru z toho nádraží, z té vlečky, do toho skladu. Kamiony nebyly potřeba. Tehdy si pamatuju, že jsme směli jezdit na dálnici, protože už tehdy se otevřela dálnice do Narmadou Boleslav, tak jenom tehdy, když jsme měli tu sobotu v neděli, když jsme měli tu pohotovost a jeli jsme vykládat vagony, anebo tam se smělo vozit nízko, teda rychle zkazící se boží. Jinak kamiony jezdit nesměly. Teďka jsme v sobotu byli tady směrem na Ústecko. No, to bylo v sobotu. To bylo kamionů, především cizí kamiony. Až jsem si říkal, Hergot, ty cizáci tady jezdí schválně jenom v sobotu. A to je přesně to, co říkáte, pane inženýre. Tehdy se ten sklad postavil co nejblíže té železniční vlečky. Dneska ten sklad funguje. Funguje tam něco jiného. Ale železniční vykládací rampa je za těch 31 let zničená a nefunguje to nádraží. To je přesně ta chyba. No, a tak to necháme zastarat, no a budeme prostě tady stavět nějakou infrastrukturu logistických hal. Budeme říkat, jaký je ten vlak výborný, jak chceme, aby nám všechno jezdilo na tu elektriku. No a já to teď nedám z hlavy ten výpočet, ale když bychom třeba srovnali relevantní segment dopravy, který pojede z toho sídliště tím elektrickým autem do domu, nebo elektrickým vlakem do práce teda a domů a zpátky, a když bychom to srovnali s těmi logistickými centry, kolik tam toho ty vagóny všecko, ty auta všecko odvozejí, ty kamiony, a srovnali to s vagóny, tak by ten výpočet vyšel jinak. I v té zelené. Ve skutečnosti se věnujeme jakoby té vlastní omezené zelenosti na tom sídlišti a jakoby té neomezené, kterou provozuje nějaký dopravce nebo majitel těch logistických, ale tak tu přijímáme jako přirozené dogma. Tak a tady mám poslední SMS-ku, protože už máme po 9. hodině. To není dotaz, ale konstatování. Kdo si spočítal, že například na
Příklad, současné krátkodobé dobíjení 5400 vozů Porsche Taycan by čerpalo plný výkon naší jaderné elektrárny Temelin. V Německu si někteří problémy asi začínají uvědomovat a projednávají zákon o takzvaném vyhlazení špiček. Díky za pěkný pořad, píše Jirka z Pardubic. Takže tam si začínají uvědomovat, že už se s tím něco musí dělat. Jak jsme to přes časy, pane redaktore, dáte mi minutu na vyhlazení špiček? Dám, nebo... dám. Už jsme přes čas, ale dám. Dobře, tak milý pane Jirko, vyhlazení špiček není jenom na straně spotřeby, jakoby přitom, když se tam víc těch tesel zapíchne do toho, ale je to u těch solárních instalací především na straně výroby. Tam třeba, co počítali kolegové z fotovoltaické laboratoře, tak když té solární elektrárně dáte jenom poloviční výkon na trafu, že máte třeba megawattovou solární elektrárnu a necháte ji přenést do sítě jenom 500 kW maximální zatížení, no tak ona vám přenese až 80% energie. Ty špičky vlastně na tom soláru, ono je to podobné jako blesky třeba, je to energeticky relativně chudé, není v tom tolik energie. Takže otázka vyhlazování špiček je buď to otázka nějaké chvilkové akumulace, že tam dáte nějakou malou baterku, nebo to může být i otázkou, že tu malou baterku uděláte z těch elektromobilů a že tam dáte dostatečný kabel. A nebo prostě, když ty špičky opláčete, jich třeba 10%, tak pořád 90% energie máte v tom. Takže ano, prostě špička na straně spotřeby, když si všichni nějakou zapnou, funguje to stejně, jako když si všechny babičky v 9 hodin začnou na sídlišti vařit kafíčko, a ta Tesla žere asi 100-násobně víc než ten kávovar. A z druhé strany ale funguje to i na straně té výroby u solárních a částečně u větrných elektráren, takže špičky jdou vlastně proti sobě. No a teď ten problém té nové energetiky, jak ty špičky jakoby zapasovat do sebe, jak je koordinovat, aby se tam nepobily mezi sebou ty špičky na jednu a na druhou stranu, protože pak se může stát, že jednou máme velkou solární špičku, že nám na ty panely zasvítí sluníčko a ty Tesly nikdo nezapnul a pak přejde mrak a jako všichni tam ty Tesly zapnou a pak ta soustava lehne celá a jde do blackoutu. Takže takhle to nějak funguje. A děkuju a už neodpovídám, to už jsem přečerpal čas. Takže pane Berane, díky za váš čas, díky za zajímavé povídání a my se zase za nějaký čas domluvíme na dalším, pokud budete mít nějaký další zajímavý téma, tak se zase spojíme a uděláme něco dalšího. Teď už vám jenom děkuju a přeju vám, ať se vám vaše práce daří, ať jste úspěšní ve sporu s městem a pak nás budete informovat, jak jste dopadl. No a teď už jenom dobrou noc. Děkuju moc, když by to bylo nějaké podání, jak vrátit ty neoprávněně nebo diskriminativně vybírané pokuty, tak to rádi zveřejníme na stránkách rádia. Ano, budeme rádi. Tak jo, díky moc. Taky. Naschledanou posluchačům a děkuji za pozornost a za dotazy. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s panem inženýrem Hynkem Beranem a to je ode mě taky dneska všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.